kapitán v dnešním zápase David Helísek. Davide, víš, proč Tomáš nenastoupil po trestu? No, to je to chtěl trošku prostřídat, si zároveň ostatní a šetřil možná na Baník. Bude hodně. Takže nesl si kapitánskou pásku, nakonec remíza 2-2. Jak jsi viděl zápas? Tak určitě jsme tě dneska vyhrát a dotyčit se vítězství v domácím zápase, ale nevím, no, my se strašně nazvím na gól, my tam máme 5 šancí, máme 2 góly a vždycky z každé šance dostane gól, to je špatné. Bylo nepříjemné tedy, že jsme hned po tom vyrovnávacím zase obdrželi branku. Taky, no, ale naštěstí jsme se z toho oklepali, zase jsme rychle vyrovnali, ještě jsme měli tak 20 minut na to, aby jsme to rozhodli, ale už ke konci dobývali síly a následně už jsme si ani nevypracovali žádnou šanci. Přesto jsme tam měli ještě 2 tyčky, takže ty 3 body v klidu mohly být. Samozřejmě dneska jsme 2 body ztratili, ale to je i o štěstí, jo, ta velká klíma střílo z 20, to zase taková šance nebyla, ale krásná střela, Urbi to měl na penaltě nalité, on to špatně jak trefil a zase tyčky ven. No. Jsme v tabulce stále na 6. místě, protože Budějovice prohráli, tak už na ně ztrácíme jen 2 body, ale ze 7. pozice zase útočí Pardubice, které jsou od nás na 3 body. Tedy i v posledním kole bude o co hrát. Samozřejmě ještě i a velká motivace. Budete hrát na Baníku Ostrava, který dnes jen remizoval na Signě Olmouc. Opava vyhrála, už je jenom o bod za nimi, čili můžete pomoci Opavě do první ligy. Tak samozřejmě ten zápas bude svátek druhé ligy asi, protože přijde úplně vyprodaný stadion, si myslím, a všichni se na ně těšíme a uvidíme, no, pokusíme se Baníku to znepříjemnit a odvést si tam 3 body. Ty jsi velmi zkušený hráč, nerozklepou se našim mladším hráčům kolena před tou atmosférou v Ostravě? Já si myslím, že ne, oni to někteří mají úplně uváku ten fotbal, takže já si myslím, že jich to spíš vyjecuje a budou makat na 100%.